zásah. Je po nich. Najděte další cíl. Prošla skrz. Dostali to. Nepřítel zasažen. Výbuch poškodil jeden z našich pásů. Nehneme se z místa. Pás je opravený. Jedeme dál. Tam mám tě. Máme je. Máme je. Je po nich. Najdi nám další cíl. Najděte další cíl. Se po pancíři. Máme je. Zasáhli nám pás. Odrazila se. Jeden z pásů je rozbitý. Nemůžeme se ani hnout. Střela neprorazila. Vyřídili nás. Musíme okamžitě ven.